Takže jo, dobrý. A konec, odešla dcera. Já bývám nervózní, a to bude asi počasí. Tak jediný. Počkej. Lékárna? Ne. Teď, že by to fungovalo? Jo. Paráda. Takže dáme si tiktak. Medikit. Co tu máme dalšího? Tady měla být někde v ty, snad v té lokalitě. Ono občas takhle jsem vám ještě nevysvětlil, že... Jo. To by tohle nesmělo být otevřené, že? Jsem vám nevysvětlil... Že pokud najdete tu instrukci, jako tu nápovědu na ty obrazovce, tak to bývá poblíž. Aspoň většinou to tak je. A nějaká rozvrzaná, asi nejspíš dcera nachlazená, takže jako... Jenže mě to vytáčí, nevím proč. Počkejte, až budete mít vy děti. Jsem zvědavý. Se přijdu podívat. Počkej, já proč jsem měl zavřít tvej tah? Jo, aby se mi otevřel. No, jenže mě zajímá tamto. Aha. Kurňa, vedle. No tak. Jo. Mě zajímá. Dobře no. Že já můžu jet buď vejtahem. Což budu muset. Já mám najít vlastně toho špatného kluka, nebo... Jak by se to... Ale kouš. No, prostě špatný je. Jedy nám to, víte. Ale... No tady je křeslo. Tady nic není. Tady taky nic není. No nebudu čekat. Ne, to jsem se překoukl. Takže jedem. Prosím do apartma Pamely Anderson. Proč to nejede? Počkej, to mi mělo něco otevřít, ne? Divné. Takže po trubce nahoru. Nikde nic není otevřenýho. Ne? Ne? Hele, tady to je. Ale jak já se tam dostanu? Jo. Protože teď to neotevřu, že? Takže tyhle dveře zavřu. Jak se říká, kdo hledá? Kde to bylo? Kde to bylo, kde jsem to viděl? Tady. Najde. Kdy se tam leze? Jo, jasně, už to chápu. Takže tady je ten operační sál. Ale to je něco úplně jiného, než jsem hledal. Tady máte lidskou anatomii plus... Jak vypadá mozek po vysátí myšlenek. Všechno se hází, prosím vás, sem. Takže dodržujte čistotu. To tady mají XP unit data. Tohle. Ježiš, kde byla ta trubka? Počkej, jako to mi chceš? Aha. Tady byl žebřík, ne? No jo, va? Čím máš, třikrát výtahem. Kde je zas to?
Takže takhle bych mohl použít výtah, já už vím. Pardon za ten fail. Živáš, dobrý den. Jedeme nahoru. Takže 69%, takhle dopadne člověk, když se neučí. A pak nakonec jde do paměťové banky. Ještě zdatno. Když vám vysaju 69% mozku. Jo, tady jsem byl. Takže tamhle někde je boost. Kde? Jo, zase výtah.